Zdarec lidi, vítám vás u dalšího čtvrtfinále mistrovství světa mezi Argentinou a Belgií. Další napínavý zápas je před námi. Upřímně víc favorizuju Belgii než Argentinu. Jelikož mě přijde, že Belgie hraje lepší fotbal, ale těžko říct. Každý zápas je jinačí, Argentina to je spíš taková Messi tým. Všechno se hraje přes Messiho. A Belgie to je takový bojovný tým, prostě hrajou jako tým. No, tak opět si poslechneme na začátku hymny obou dvou týmů. Nejdříve tady tu argentinskou. Jinak už jsem dělal trailer zpětně podnácky, taky nevypadá špatně. Takže určitě je jasný, že bude FIFA 15, NHL 15, NBA 15, 2K 15 asi, wrestling. A opak takový ty hry jako Call of Duty nebo Battlefield Hardline, ale ještě uvidíme, co všechno bude. Leo Messi jako kapitán Argentiny v dnešním utkání a proti ním Belgie. Výborného Courtois, který možná podchytá do Chelsea, těžko říct ještě. Základní jedenáctka Argentiny, Romero, Zabaleta, Fernandez, Garay, Rojo, Mascherano, Garo, Gago, Di Maria, Messi, Higuain a Lavezzi. No a proti ním jedenáctka Belgie. Brance je jasná jednička, Courtois, před ním dále Alderweireld, Van Buijten, Kompany, Vertonghen, Witzel, Mertens, Dembele, De Bruyne, Hazard a na hrotu Origi. Mi tam chybí můj oblíbenec. No nevadí. Hlavně rozhodčím toho utkání Manuel Rui Barbosa z Brazílie. Lionel Messi. A Lavezzi. To je hlavní hrozba pro Belgii dneska. Utkání bylo právě v tuto chvíli zahájeno. Třetí čtvrtfinále mistrovství světa bylo zahájeno. A výborně Origi i hned odebral balon Argentincům. Dembele, Mertens, hrací Dembelemu, Origi, výborný pas na Dembeleho, ještě jeden Hazard a skvělý zákrok Romera, první velká šance Belgičanů, špatná práce obrany Argentiny, ale jeden Hazard to netrefil, tak jak si představoval, první roh pro Belgii. A další výtečný zákrok Romera. Belgičané se pouští do Argentinců s chutí. Zatím jsou aktivnější. Další roh Mertense. Tentokrát ale argentinská obrana skvěle zapracovala. Messi. Higuain. Zraněným De Bruynem. Gago. Di Maria. Messi. Messiho zblokovaná střela. Mertens. Alderweireld. Dembele. Schází o míč. Výborně Rojo. Lavezzi. Messi. Stále Lionel Messi. A jeho centr ale skončil za brankovou čárou, odkop od brány Belgie. Přesná přihrávka, může hrát Gago. Mascherano, vrací Gagovi. Jenže výborně Dembele. Tady je rozběhnutý Origi, ale Fernandez má k míči blíž. Škoda.
To vypadalo hodně nebezpečně pro Belgii. Teda pro argentinskou obranu. Pro belgický útok. Witzel. Offside a v něm Origi, ale on se k němu nedostal. Může se hrát dál. Gago. Mascherano. Teď si vyměnil balon s Gagem. Messi. Zabaleta. Vracíme si mu. Zabaleta. Vyhrá si Gaga. Ale ten nemá prostor ke střele. Skvělé obrana Belgie. A je tu rychlý break. De Bruyne. Mertens ale zastavuje tuto rychlou akci. Čeká na spoluhráče. Witzel. Dembele. Přitukl si balón. Stále Dembele. Ještě vrací Alderweireldovi. Mertens. Mertens se dostal ke střele. Ještě Eden Hazard. Origi. Další střela zblokována. A teď rychle dozadu. Lavéci. Messi. Vrací Lavéci mu. Ten se vyhl kompany mu. Di Maria. Angel Di Maria. To bylo nebezpečné. Ale obrana Belgie obstála. De Bruyne. Fotbal nahoru dolů. To se musí divákům líbit. Witzel. Nepřesná přehrávka. Výborně Angel Di Maria v obraně. Lavéci tohle stihne. Takže výborně Van Buyten. Hazard. De Bruyne. De Bruyne nová ta klička nevyšla, ale De Bruyne stále s míčem. Stále De Bruyne. De Bruyne nová střela a Belgie vede 1-0. 28. minuta a De Bruyne dostává Belgii do vedení. Chyba obrany Argentiny a De Bruyne prošel přes 4 hráče. A tohoto dělo podělal Romerovi menší šanci na to, aby zachytil tuto střelu. Nechápal jsem, proč Romero začal couvat. Nevyběhl, začal couvat a De Bruyne svojí levačkou dostává Belgii do vedení. 1-0 ve 28. minutě. Sledujeme zatím velmi nádherný fotbal. Nahoru, dolů. Gago. Zabaleta. Zraněný Hazardem. Mascherano. Rojo. Higuain. Higuain vracel Mascheranovi, ale nepřesná přihrávka. Argentina ještě získala balón. Gago. Stále Gago. Higuain. Higuainův v centru. Odvrátila obrana Belgie. Origi. Dembele. Mertens. Dembele. Opět přihrávka na De Bruyne. De Bruyneova střela a Belgie vede 2-0. De Bruyne má opět chuť a sestřeluje Argentinu druhou brankou. 35. minuta. Argentina po druhé chybuje v obraně. A Belgie vede už o 2 branky. Nechytatelná pumelice z kopačky De Bruyne. Tak to je šok pro Argentinu. Belgie odskakuje do brankového vedení. De Bruyne opět. Jako v prvním zápase tady se vám přinesl z Belgii. Dává 2 branky. Výborně Origi. Hazard. Hrací Origi mu. Ten ještě Hazardovi, to vypadá hodně nebezpečně. Romero další skvělý zákrok. Hazard a Origi teďkon vykombinovali tuto akci a
Hazardova střela vůbec nebyla špatná. Další roh pro Belgii. Mertens posílá balon do 16. Skvěle obrana Argentiny. Higuain. Messi. Gago. Di Maria. Messi se vyhl. Stále Lionel Messi. Přichází o míč souboj s Alderweirelem a všechno bylo čisté. Hraje se dál. Nádherný pas na Origiho. Origi přestřeluje. Přestřeluje branku Romera. Ale nádherný pas za obranu Argentiny. Škoda. Origi se snažil přelobovat Romera, ale nevyšlo mu to. A tak to končí ženovo za odkupem od brány Argentiny. Výborně ve vzduchu Witzel. A už hraje Argentina, Mascherano. Gago. Vybírá si Di Mariu. Ten ještě prodlužená rocha. Lavéci. Skvěle Van Buyten. Origi, Mertens. Belgický rychlý breaky jsou hodně nebezpečný. Romero další skvělý zákrok. Ještě Hazard. De Bruyne. Dembele, sražená střela. Origi. Uvolnil se s míčem. A Romero pět čaruje. Romero teď drží Argentinu. Belgie je lepší ve všech směrech hry, ale Romero drží Argentinu. Hazard. Snažil se nasadit jesličky, ale tomu nevyšlo. Rocho. Konec prvního poločasu. Belgie vede 2-0. Velké překvapení. Aspoň tady pro mě. Čekal jsem, že Argentina bude krát větší odpor, ale se tím působí odevzdaně. Tohle byla první šance Hazarda, který ještě nedal. Tohle už je první gól. De Bruyne prostřeluje Romera poprvé. No a De Bruyne prostřeluje Romera po druhé. 2-0, střely 2-10. To je jasná převaha. Ale chci tam dát svého oblíbence. Tak. Místo koho tam dám Mirej Léše. Dáme ho tam místo... Místo Mertense. Tak střídání na straně Belgie. Přichází Mirej Léš místo Mertense. Belgie vede 2-0 a Mirejla až podaje u míče. To je můj oblíbenec. Ale tentokrát přichází o míč. Out pro Belgii. Dembele. Hazard. Přestrkává Vertonghenovi, ale ten ztrácí míč. Zabaleta. Higuain. Výborně, Vincent Kompany. Alderweireld. Mirej Leš. Ztrácí míč. Jenže skvěle se tam vrátil Alderweireld. Mirej Leš. Dembele. Out pro Belgii. Witzel. Mirej Léš. Stále Mirej Léš. Mirej Lešova střela z dálky. Romero vytahuje další skvělý zákrok. Levačka Mirej Léš jakom protáhla Romera. Mirej Léš se postavil balon na krohovému praporku. Přetažený centr. Nikoho nenašel. Messi. Tady je Lavéci a má hodně prostoru. Messi. A Messi minul. Messi postřelil Courtois, ale netrefil branku, takže se
skoro nepohnulo. Belgie jako měla i trochu štěstí. Higuain. Lionel Messi. Skvěle Van Buiten. Skvěle Van Buiten. Wow, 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 to jsem jako nevychytal. Alderweireld. Dembele. Jej, to jsem nechtěl. Mavéci. A tohle bude penalta. Tohle bude penalta. Vincent Kompany, už těch zmatků bylo příliš. Vincent Kompany vidí žlutou kartu. Kapitán Belgie a hráč Manchester City. Teďko nenadčasoval správně zkus na Messiho. Ne, to nebyl Messi, to byl Higuain. To byl Higuain, omlouvám se. No a to znamená jediné, penalta pro Argentinu, Lionel Messi se staví míč. A proti němu Courtois. Možná osudový souboj tohoto zápasu. Courtois a proti němu Messi. V 60. minutě a Lionel Messi s přehledem proměňuje. 1-2 z pohledu Argentiny. Lionel Messi vykřesává naději pro Argentince. Trefil to výborně, trefil to opravdu úžasně, s tímhle nemohl Courtois nic dělat. Tohle se nedalo chytat. Výborně trefená penalta prostě. Messi ukázal, že on je prostě hráč číslo jedna. A sledujím, kdo jen proměnil tuto penaltu. 61. minuta, Argentina, Belgie 2-1. Uvidíme, co přinese zbytek zápasu. Protože to bude velké drama. Tohle balon pro Hazarda, který ho nestihne. Škoda. Výkop od brány Argentiny. Výborně ve vzduchu Witzel. Dembele. Mireles. Mireles prošel přes rucha. Witzel. De Bruyne. A nepřesná přihrávka. Mascherano. Dlouhý pas na Higuaina. Toho stíhá Kompany. Skvělé Kompany. Skvělé Kompany. Obrací hru zpátky. Vybízí Hazarda. A na to je příliš dlouhé. Out pro Argentince. Fernandez. Výborně Origi. Mireles dává gól! Belgie vede 3-1. Mireles vrací dvoubrankové vedení Belgičanům. Nádherná práce Origiho, který obral Fernandeze o míč a připravil nádhernou přihlávku Mirelesovi a ten se nemýlí. Střídání se vyplatilo a Mireles vrací Belgii dvoubrankové vedení. Nádherná akce. A Argentina je opět tam, kde byla před 10 minutama. Prohrávala dvě branky v 69. minutě. Výborná práce Belgičanů. Messi. Biglia. Rojo. Výborně se vyhl. Messi. Lionel Messi. A Messi snižuje na 2-3. Nádherná akce tohoto argentinského borce a Lionel Messi opět ukazuje, proč právě on je nejlepší fotbalista na světě. Podívejte se, jak se vyhl Kompanymu a elegantně přehodil Courtois. Počkal se na ten správný moment. Argentina se opět dotahuje na rozdíl jedné jediné branky. Lionel Messi to zvládl na jedničku. Na jedničku s hvězdičkou. Máme tu opět rozdíl jedné jediné branky. 71. minuta. Belgie, Argentina. 2-3. 3-2. Witzel. Dembele.
Mireles přichází o míč. Laváci. Skvěle Van Buyten. Ještě Di Maria. Přidávka za obranu. Výborně Courtois. Courtois jakom přečetl hru. Dembele. Mireles. Origi. Tohle je dlouhé na De Bruyne. Fernandes otáčí hru. Ale opět chybuje. Výborně Mireles. Roh pro Belgii. Fernandesovi se vůbec nedaří dneska. Ale tady ještě jednou nádherný gol Lionela Messiho. Mireles si postavil balón na roh. Sílá ho do 16, a tam kraluje Romero. A faul. Žlutá karta pro Origiho za ten zákrok na Romera. No. Zajel mu hlavou přesně na vajca. To asi zabolelo. Jak kouká ten lol. Rasismus, hajzle. Origi vidí tady žlutou kartu v 79. minutě. Ještě 10 minut čistého hracího času. Di Maria. Rocho. Stihl balón na hrací ploše, ale výborně Mireles. Mireles má hodně sil. Stále Mireles. Origi. Ale už to bylo překombinované. A teď rychle dozadu. Messi. Higuain. Stále Higuain. Messi. Biglia. Skvěle se vrátili obránci Belgie. Hazard. Přichází o míč. Mascherano. Jenže skvěle Witzel. A tohle je balón pro Origiho. Tohle není offside. Ale nepřesná přihrávka. To chtělo trošku více razance, ale potáhnout se ještě Fernandez trošku na střed. Higuain. Výborně Vincent Kompany. Van Buyten. Alderweireld. Takže nepřesná přihrávka. Di Maria. Laváci. Mireles výborně. Výborně Mireles. Alderweireld může otáhnout balon co nejdál. Do bezpečí od belgické brány. Garay. Higuain. Skvěle Van Buyten. De Bruyne a nepřesná přihrávka. Lionel Messi. Lionel Messi. Courtois kryje. Roh pro Argentinu v 90. minutě. Už běží nastavený čas a Courtois tekon. Hodně těžká střela. A Courtois jen tak tak zastavil tento balón. Roh pro Argentinu. Di Maria. Posílá balón do 16. Hlavička mimo. Courtois odkupává daleko balón. Ale Argentince ho opět sbírají. Ale je tu konec. Belgie postupuje do semifinále. Poráží Argentinu 2-3. Po napínavém souboji. Pokud se mi lidi líbil, zapomeňte to dát palcem nahoru v případě komentářem a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu z Mistrovství světa. Takže tímto se vám vyloučím a zatím tedy čau.